Čau lidi, vítám vás u nového videa. Máme tu zase žraní. Všichni jste to chtěli, všichni jste se na to těšili. A dneska tu mám zase dalšího speciálního hosta a tím je... Filip Krznár jméno mé. Prasečí hlava, nejznámější všech dob. Takže, Filip ještě neví, co budeme dneska žrát. Tak to bude fakt žrát, jo. To si píš, že to bude Fakt žrát. nějaký šneky nebo jaký jiný krásoviny, ty vole, co zvědavý. To se neboj, ale když jsi odborník na sacharidy, tak budeš mít fakt velkou radost. Kecáš, cukrovou vatu. Všichni víte, že mám rád Vietnamce, takže dneska budeme tady ve vietnamské restauraci Meli, mý oblíbený, a pojďme se podívat na to, co budeme žrát. No tak to bude melo, se na to zvědavý. Ty dostaneš zase strašný kotel. Vyprasečí hlavu, jo. Ještě, že nemlátím kriply a starý, ty vole. Prosím tě. Ty jsi dohromady dva v jednom, takže... Buď dobrý, ty vole. On ještě neví, co ho čeká. I'm a menace. It's wild, you can lie like a professor. I don't got the time to put you on a stretcher. I am your innocent dresser. I am just an icon living. I am just an icon living. Icon living. Čau, haj. Zdar. Čau, tak si dáš Dneska si potřebuji objednat, kam? No, jako vždy je letní? No, 40. 4 nebo 40? 40 letních závitků potřebuju. Myslíš 4, 0, tečka. No, takže mi to objednej 20krát, no. 20? Fakt? No? Si přežereš, vole? No, tak nebudeš to dělat celý den doufám. No pár hodin to bude, ale. Kámo, na to nemám celý den. Jak to, že ne, Valik, máš dneska volno, ne? Ne, Svátek. musí to být rychlý. Musí? Ale, Tak holdy jo, no, tak zapnu svý žlutý funkce a uděláme to hodně rychle teda. Tak jo, máš to mít, za chvilku ti přinesu. kámo, a omáčka musí být extra pálivá, aby se z toho Filip normálně zesral. Ty vole, 40 závětků, vole, to je debil nebo co? Když to k tomu omáčku mu připálím, aby se posral, to vole. Kluci, mám tu čadá, dobrý čaj, domácí. Tak. Dobrý, viď? Jo. To je národní vietnamský pití, jo, jako je ledový zelený čaj. Fakt peckový. Fakt jo, to nepiju pivo. Tak jsem zvědavý, jak ti bude chutnat. Mám to tady, kluci, Ty vole, co to je? 10 porcí letních závitků, další 10 porcí letních závitků. Ty krávo. Dobrou chuť. Tak to jsem nečekal. Pěkně 20 kousků. Ty jako mám sníst, jo? Tak to jste se posrali, ty vole. Ale počkej, to není všechno ještě. Ještě k tomu dostaneš. Omáčka. Lehce pikantní, dobrou chuť. Pičej to pálí, vole, jako svině, vole. To si děláš prdel. Ale můžeš si to ještě Chceš namáčet. to vyměnit? Za Ne, ne. dětskou porci? Za dětskou porcí, jo? Já chci dětskou, vole. Ne, žádné dětské, já chci dospěláci, takže tohle to. Můžeš si to namáčet do čaje, vole, ještě víc, jo. Ty krávo, to pálí, vole. Čum Pavlis, kolik to mám toho čili, ty vole? Já tady chodím každý den a oni mě chtějí stejně podělat. No nic. Ale Filip je host, víš co, takže... Takhle je to dobrý. Lidi, máme tady každý 20 letních závitků. K tomu máme extra pálivou omáčku a jeden ledový čaj. Jo? Máme na to 20 minut, tak uvidíme, kdo se dostane dál. Pavlis nám přitom bude dávat otázky z naší společné minulosti, takže se na to vrhneme. Takže můžu počítat? Yes, pojď na to. Tak super. 5, Počkej, už to 4. počkej. Teď se to půjde trošičku v mým stylu. Tak pojď. Ty vole, další čurák. Hned jsem prázdnější zase o trošku. Pavlis, 20 minut, vole, tak už to pust. OK, uši. 3, 2, 1, jedem. To nikdy nepilo? Tohle jako mám mluvit, jo? Už to ani nikdy jíst nebudeš. Tak mám tady první otázku.
Fílo, pamatuješ si první setkání s Hanzem? Třeba nepamatuju, ale bylo to v Alici a přišel tam za starou tenkrát. Svojí. Je to tak. Akorát, že byl tak malý a titěrnej, že jsem se ani nevšiml pořádně. To je pravda. Ale ještě nebyl tak namyšlený v tu dobu. A hlavně, já jsem ho taky neznal pořádně, že jo, až pak jsem zjistil, kdo to je. A Hlavně to bylo někdy v době, kdy jsme začínali točit, ne? to byl jsem jedinej drzej, že jo, takže já jsem se z něj neposral, tak jsem mu furt hlásil vlastně až do dnes nám to zůstalo. Takže jaký bylo Honzi první setkání s Filipem? Ale jsem vlastně přišel do Alice, vlastně tenkrát ještě za Nikolou a no, on tam vlastně zrovna cvičil, že jo, takže jsem na to koukal, protože zvedal jako velký rakety, že jo, a já jsem na to nebyl zvyklý, že jo, že tam někdo tahá 200 plus 250, on tam dřepoval zrovna na nějaký rance. No tak jsem na to koukal, že jo, a pak, jak jsem chodil častěji a častěji, no, tak jsme se jako seznámili a on mi furt dával čouda, že jo. No hlavně, vole, jak jeden z mála z lidí to začal zkoušet, ty vole, ty velký váhy a mě samozřejmě to zaujalo a začal jsem ho potažmu podporovat. No, vždycky přišel, nechal si poradit hlavně. Podporovat. On mi začal podporovat, takže mi říkal, že jsem hubená mrtka. Bezcenná. Ale to bylo dobrý, právě já jsem mu chtěl dokázat, že mu stejně natrhnu prdel. Pizza čuváč je dobrý, ty vole. Ono musíš ze začátku pozvolna, protože vole, pak ty to sundá, vole. Omáčka nepálí. Klobáska, že nepálí. Pálí. Mají trošku jako debil, a ti to má ksicht potom, bych vidět. Pálí, no, ale jako, dá se to ještě snést, ty vole. Můžeš pálí jako klobáku debil. Fílo, když jsi poprvé viděl Hanze, co jsi o něm myslel? Ty vole, ten už to dlouho, ale... No, on hlavně... Už tenkrát se našel s tou píčovinou, že chce být fyzik. Takže jsem si o něm myslel to nejhorší. Ne, ale... Jako... Co si myslíš o člověku, který vidíš poprvé, že jo? Kluk, který cvičí, vole, když nás viděl potom tam makat s Pavlem, tak vole se zapojil, takže nic špatného. Počkej, vole, jsem byl v Alici ještě dřív, než jsi začal točit s Pavlem. No, Ty jsi ještě točil, vole, s Janou předtím. to je pravda, ty vole. A s Henišem vlastně. No, Já jsem byl v Alici dřív právě, pak až přišel Pavel. A tak vy jste se znali, že jo, jako... no, to je pravda. Ty vole. Fakt je ten, že Hans byl takový nenápadnej a spíš jakoby, než aby se někde vtíral nebo někde tam dělal fanéra, tak se jakoby spíš ptal. Jo. Bylo vidět, že jakoby má zájem, tak jsme tak nějak spolu vycházeli dobře, že jo, do začátku. Co jsi si myslel Hanzi o Filipovi, když to poznal? Ale já jsem ho vlastně poznal tenkrát, ty jsi byl na té Olympii vlastně, ty jsi skončil čtvrtý na Olympii. To bylo úplně v tu chvíli. To bylo v tu... Já jsem ho poznal ještě než vlastně začal točit na YouTube. A než vlastně začal být u Virusu, že jo. Takže já jsem vlastně byl u tady těch všech začátků, takže já si to fakt jako pamatuju úplně celý. Ale jako... Co no, jako furt to hlásil, víš co, prostě... Každý fitko má vždycky jednoho člověka, který to tam jako ovládá, víš co, a v Alici prostě to ovládal on. Takže vždycky, kdo přišel, byl mrtka. Takže vždycky, když jsem hned přišel, tak jsem byl mrtka, víš co, hned mi tam dával bomby. Ale jo, tak koukal jsem na něj, něco jsem se naučil, něco mi poradil. Byl ještě normální, pak začal točit a úplně mu nebylo v pale. Nepravda, úplně mi nebylo.
fakt dobrý. Ale to je bomba. Tak já když mluvím, tak se lípí. Že už třeba tu energie zase vydáváš tím mluvením. Vidíš, mohl jsem být zmrt, mohl jsem ti dát něco zákeřního, ale vybral jsem ti takový dobrý jídlo. No. To má dieta. Tyba ještě jsem tě na to pozval, ale jsem tě pozval na nejlepší oběd, který jsi kdy měl. No jaký poprý to jsi mě pozval, ty vole. Ty jsi mě stál tolik nervů, že ty vole, bys měl pozvat ty mě. Jakých nervů, ty vole. No ty jsi mě stál tolik nervů, ty vole. Když jsem tě připravoval, vole, do první fyziku, ty pičo, a ty jsi, vole, byl furt tlustej, vole. No, protože jsi mi neuměl udělat tu pičo. Ty král. Podívej, já už se tě chci tak dlouho zbavit a furt tě mám na krku, vole. Já neuměl udělat dietu, vole. Potom měl doma speciální šuplík, vole, tam měl, vole, čokolády a sračky, vole. Filipe, žádal jsi někdy na Hanze? Žádlil? Ne. Tak my jsme to, můžu to říct? My jsme občas něco takhle vystřídali. Do starých časů. Co? My jsme se různý prostřídali, víš, jakože. To není pravda, vole. To není pravda. Ale jako, byl jsi hovado a já jsem byl taky hovado. Ale jako, Ne, nikdy jsme na sebe nežádali, neměli jsme nikdy důvod. Hanzi, žádal jsi někdy na Filipa? Myslím, co se týče výkonu a tak dále, úspěchů. ani jako, já nikdy nežádlím na někoho nebo na něčí úspěchy právě. Já mu to přeju a ještě mě to motivuje, víš co. Takže já přeju každému, ať prostě zvedá rakety a když někdo dává víc než já, tak samozřejmě mě to motivuje ještě k tomu, aby dal ještě víc, jo. Já to mám vlastně taky stejný, že já vždycky říkám, že když chceš být úspěšný, tak musíš lidem přát prostě. Tak to je. Já to každému přeju úspěch. Filo, co jsi říkal tenkrát na tým Rampage bez Filipa? Nic? Co by na to říkal? Proč byl Hanzi tým Rampage původní bez Filipa? Ne, původně, ne, bylo to bez tebe, ale úplně původně jsem to chtěl udělat já s Pavlem. Já bych nekecel se, jo. No, to je Já už si to pravda. pořádně úplně nepamatuju. Pak vlastně Pavel začal chodit s kačkou, takže vlastně, pak vlastně se to začalo úplně měnit, jo. Pak se z toho vystrčil Krása. Pak se z toho vystrčila i kačka. takže z toho týmu zůstal už nic. Já tam vlastně jakoby nikdy nebyl, no. No jo, proč tam vlastně nikdy nebyl? To je zajímavé, já jsem třeba v Pavlovu týmu, teda Pavel v mým týmu byl a já jsem v Pavlovu týmu nebyl, to je zajímavé. Hele Hanzi, jak se vyrovnával s tím, že budeš muset prostě dopovat v tomhle sportu? Těžko, protože... A teď... Dej mi ještě něco, vole. Ne. A teď těžko, jo, protože on, tady ten čurák přesně ví, že já s tím mám problémy, že jo, protože já se prostě bojím jehel. A jako, dělám to, protože prostě mám svý sny, vole, prostě chci být jako prostě dobrý. Hlavně ze začátku oblíval, že jo, při hrách. No, Normálně, vole, předěhl normálně ještě, než mu to tam tak normálně umdlel, ty vole. takže proto jsem začal až tak pozdě, protože jsem se toho fakt bál. Bojím se toho dodnes. A jako dávám to, ale fakt jakoby s velkým sebezapřením. A jako právě spousta lidí si myslí, jako, že to tak není, nebo že si v tom libu a taky pičovina. A to je právě úplně, ty lidi se na to, já nevím, lidi to berou jako, že to je něco usnadňujícího, ale pro mě to samozřejmě taky usnadnilo výkony, díky tomu jsem jako nabral na ty těla, který mám. Ale
je to pro mě fakt zlo, ať si každý myslí, co chce, já se prostě bojím jehel a chodil jsem, vole, tady za tím šulinem, ty vole, aby mi to dával, ty vole, já jsem kolaboval, ty vole, a prostě fakt, pro mě to bylo fakt strašný, jo. A já to měl třeba zase jako úplně rychlá, já to vždycky miloval, každou jehlu jsem si vždycky užil. No a dneska jsem rád, že už to neberu. Odrazoval jsi někdy Honze od dopingu v začátcích? Jo, vždycky jsem říkal, že se hlavně Odrazoval. ale to dělal každému a vyloženě hlavně říkám, nevím kolikrát spousta lidí přijde a já tam chci to říkám, ale stačí tohle, to vždycky jsem spíš lidi usměrňoval, aby to dávali mít prostě. Tak on mi vždycky říkal, že jsem hubená mrtka k hovnu, ale jakoby, když došlo na tady to, jakoby, tak mě to odrazoval, to je fakt jako. Fakt, když já jsem chodil do Alice, že jo. Viděl jsem ho tam každý den, testák tam mě stříkal, ty vole, všude okolo, ty vole, jo. Ampule, ty vole, ty byly schovaný všude, ty vole. A vydržel jsem. Žije do dneška. Tak hoši, jaký je stav? Jste v půlce. Ale Jedna se mi rozjebala na srdcu, je. Filip asi vede? To já už nemůžu. Filip asi vede? Kámo zaber? Nebo bude trest? Tam to je rychlý nástup, a taky bude rychlý konec, víš. Já už po něm Rychlej nástup. Když jste ještě nesnědli? Filipe, ten trest nechceš dělat. Musíš vyhrát. Tak. Když nutíš, tak jsem se vyblil. To je povolení. Ale musí to být na stůl. Ale neblej mě do tady, že to Ty pičo, protože se vole nezapálili svíčku. Tak, máme romantiku. protože to je romantický taky trošku. Musíme spalovat tuk, tak palem svíčkou. Honzi, napadlo ti někdy, že budeš větší nebo zvedat víc než Filip? No samozřejmě. Myslím v začátcích. Že budu větší, to by napadlo hned, když jsem ho viděl, že jo, když máme to 50. Ale v začátcích mi to v životě nemohlo napadnout, že jo, já jsem byl úplně hubeňoučký, když jsem ho viděl, jsem si myslel, že to je absolutně úplně nereálná věc, že jo. A to tak má každý prostě, jo. Nejdřív ti přijde nereálný zvednout 200, pak ti přijde nereálný zvednout 250, 300, přijde ti nereálný mít 100 kg, pak najednou máš 100 kg, přijde ti nereálný mít 110, pak máš 120. Musíš si dávat furt ty cíle jako reálný, aby si mohl furt takový kam posouvat, no. Ale v životě by mě nenapadlo, když jsem začínal, že bych třeba dával výkony takový, jako dávám teď. To je jiný svět. Tebe to někdy napadlo, Fílo, že z podprůměrného fyzika bude zvedat takovýhle rance? Větší než ty dneska už. Hele, to ještě když cvičil od za Falici a už jako fakt makal a začal hrát rakety, tak už mi začínalo být jasný, že to bere vážně, že to může někam jakoby dotáhnout celkově. Takže jo, věděl jsem, že je zapálený a že má na to posunout trošičku dál. No. To byl vlastně Filip, že jo, jeden magor, pak ještě vlastně jsem díky tomu poznal Kačinu a to byl druhý extrém, že jo. Ty vole, no. Já jsem vlastně cvičil úplně jenom tady s těma extrémama, že jo, a každý mě naučil úplně ty tréninky úplně hnat. Fakt do strašného extrému. No, on měl za mě výhodu v tom, že ani já, ani Kačina jsme nebyli žádný vole genetický zázraky a o to víc jsme museli dřít, že? Takže to jsme prostě měli oba zakódovaný a tím pádem Honza vlastně, kdyby Honza přišel k někomu geneticky jakoby dobře nadaný, tak by asi takový nebyl, no. Protože by to nevěděl od začátku, by to zakódovaný od těch úplných začátků. Honzi, nejbláznivější historka, na kterou vzpomínáš, kterou s Filipem máš? S Filipem, jo. Třikrát. Tako mám hodně s nimi, jako, zažil jsem s ním strašně píčoviny. Jo. Přemýšlím, která je nejlepší, ale vždycky, když vyprávím o Filipovi, tak mě nejvíc baví historka s Nikolou a s Janou, tyba. Když si vzal Janu.
Neříkej to. Nemůžu to říct. Jaká historka tě nejvíc baví? Tak to jenom naznačím. A to je tak ve zkratce prostě. Prostě Filip měl taky pravidlo, že měl vždycky 3 ženský. Naraz. A s jednou žil, druhou si potají vzal a oni se pak sežili u něj doma, když šel domů. Tam na něj čekali na gauči. Ja? To je tak ve zkratce jenom prostě. A tohle je největší prdel, co prostě. Tohle, když jsem slyšel, tak jsem šel do kolen, prostě. Takovouhle historkou. Že přijdeš domů, ty vole, a prostě máš tam ty 2 ženský svoje, ty vole, jak ta jedna druhý vypráví, jak si Filip vzal, ty vole, na taďáka, ty vole, tak to hořím, ty vole. Já znám obě ty frérky, že jo, takže jako, je to fakt dobrý. Jinak vlastně s obouma má dítě, že jo, s jednou má jedno, s druhou má druhý, takže jakoby, no, je to fakt jako dobrá příroda. Dobrá. Bastová. Filo, a tvoje nejvtipnější historka s Hanzem, na kterou si vzpomeneš? No, bohužel to asi nepřekonám, to bylo fakt hodně vtipný. To nemůžeš překonat nikdo už. No. Já mám takovou z doslechu. U toho jsem přímo nebyl, ale slyšel jsem to od policajta, který vás stavil někde. A ty si já se rychle nebo něco, jaký přestupek udělal. A jel ještě s Nikolou, se svou bývalou. Jo. A mi právě policajt dole. Normálně, že zastavili, to bylo zarychlost nebo něco takového. A on prostě, že samozřejmě silniční kontrola, pane řidiči, přednosté doklady a tuto. On jenom odevřel okýnko Honza, vole. A jak po něch chtěl ty doklady tuto, tak vlastně ta jeho bývalá, že jo, to tam začala mlátit. Ty seš takový čůrák, ty seš takový debil, vole. To úplně ho tam měla strašně. No a policajt samozřejmě, když viděl, jaký má doma peklo, tak řekl, no, tak jděte. Ale ono to bylo tak, že já jsem vlastně vyjel do zákazu a policajti za mnou vyjeli hned. No a já jsem stáhl okýnko a říkám, omlouvám se, já prostě nejsem z Plzně, já jsem si jakoby nevšiml, že tady je zákaz, to ne. Samozřejmě už jsem tady žil, že jo. No ale Niky mě úplně propálila, že jo. Ty debile, já jsem ti říkal, a ty už tady asi po 3. vole, já jsem ti říkal, že za to dostaneš pokutu, víš co? Takže já tam hraju divadlo, že nejsem z Plzně. A ona mě také propálí hned, no. No a policajt se nade mnou slitoval, tak mě pustil. Takže to bylo nakonec docela dobrý, jako. Ty byl úplně dobrý, protože tam udalo, ty vole. Tak Filo, jaký teda byly celkový začátky s tím Honzou, jako? Na pohodu, nebo se nějak spíral, nebo dělal všechno, jak měl? Pozor, já jsem jenom spíral. Honza byl hrozně stručný, vole, na všechno se ptal, všechno ho zajímalo, ty vole, a vždycky, vole, pro něj bylo hrozná čet, když s námi mohl jít cvičit, vole. Na to, když s námi mohl točit video, ty vole, tak prostě to dělal radost a hlavně byl takový, že se nechal zahambit, on vole, vždycky něco třeba nezve, tak to zkoušel znova. Jakoby, je to nadšenec, máš takovýhle jméno se vždycky jako dobře pracuje, že jo. Hlavně ty šuliny nemakaly, že jo, takže já jsem byl vždycky musel, vždycky oni makali jenom v jednu, že jo, tak já jsem si kvůli tomu musel brát normálně dovolenou, že jo. Já nebo víkendy, vole. Tak, Hanzi, a v začátky s Filipem, byl kokot na tebe, nebo? Byl to kokot, vole. To je furt, jo. Tyhle, za to by si normálně zasloužil, tyhle, úplně tě nahnul do rohu a ty paralyze tě jenom mučil, ty vole. Už ti to jenom dával za to, jak jsi mi dával. No? Ty čuráku, vole, jdi do prdele! Ty vole, pryč nohu, ty vole. To je takový buzer. Ne, já jsem jenom ty to chtěl vrát. Jdi do prdele, vole. Ať se dostane větší hlavu, vole. To je fakt kokor, ty vole. Že tě může zabít, ty vole. Kort já mám slavit srdce, ty vole. Já jsem ti to chtěl jenom zpestřit, ty vole, víš, trošku. Ty vole. To jsme vždycky na základce, vždycky jsme, vole, vždycky byla fronta, ty vole, na to, ne? Na oběd. Teď uhni pičo, pám, ty vole, vždycky pičo jsme ználi jako první. Tenhle paralyzer je úplná pičovina. On funguje jenom když je na off. Když je na off,
to funguje. A když je na on, tak to nefunguje, víš co? No hlavně ani s tím lidi zadejtou už. Ne, takže máš jako štěstí, že... Kámo, zkus zahrát tomu závitku. Jako, že bych si ho osmahnul. To jsou výborný zahračky pro děti, ty vole. Hele, přátelé, už uplynul čas, takže bychom měli počítat, ale mám tady ještě pro vás 2 otázky. Takže, Kámo, to Filip vyhrál, ty vole. Já už nemůžu normálně. Já normálně, super piči. Fílo, prosím tě, tak jaký je váš vztah teď po letech? Hanzem, No tak pozitivní. jak dlouho se třeba znáte, jako celkově to skrň? Já se známe od roku 2014, je to tak? Jo. 2014 někde kolem Olympie jste přišli vlastně, abyste věděli, tak vlastně Honza přišel do Alice tak, že vlastně tam začala dělat jeho bývalá přítelkyně, on tam za ní začal chodit, protože mu doma vyprávěl, jaký jsou tam čuráci, tak se nám přišel podívat, no, mě tam zdomácněl, víš co, on třeba byl hubenej, byl to takový hubený ocas, ale co je pravda, tak prostě, vole, s ním byla prdel, vole, byl taky pro každou srandu, vole, takže prostě mezi námi se zapadl strašně rychle. Byl dobrý. Co tvůj vztah Filipovi? Po těch letech? My jsme měli dobrý. Sere mě, že se na to vyjebal teda. Je to čurák. Ale jinak prostě, je to prostě dělá píčoviny. Ale prostě vždycky s ním byla prdel. Vždycky, když jsme někam šli, tak jsem se vždycky nasmál, víš co. A nejlepší časy byly ty, když vlastně ty začátky v té Alici. To byly úplně nejlepší časy, tyhle. To prostě netočil na YouTube, proháněl kundy, takže vole, každý den přišel s nějakou historkou, víš co. To bylo prostě dobrý, tyhle, víš co. Kolik času vypršel? Protože nebo? Ještě jste, dokud mluvím. Hele, a Filipe, je něco, co by si vzkázal dnešnímu Hanzovi? Nebo takhle, je něco, co by si vzkázal starému Hanzovi, co přišel do Alice, když ho vidíš dneska? Ty král, to je zajímavá otázka. Co bych vzkázal tehdejšímu Hanzovi, když ho znám dneska? Takový, jak je. No, jednoduchou věc, jenom že jsem rád. To bych mu jakoby neřekl, ale co chci říct, jako i mimo jakoby trošku tu otázku, že jsem rád, že zůstal stejný, jaký byl, ale ty se nezměnil na rozdíl od spoustu ostatních lidí kolem nás. Ale jo, trošku jsem se změnil. Ale dobrý, přibral vola ze svýho, vole. Ale čurák je takový stejný. To ne, ale díky tomu, že jsem se přestěhoval do Plzně, tak jsem tady poznal spoustu lidí, co jsou zmrdí, jak si fakt začal dát pozor na lidi, víš co. To je pravda. Dřív jsem každému věřil, pičo, Jo. všechny jsem si pustil k tělu, tebe hlavně, že jo. Od té doby, co jsem si pustil k tělu, tebe, tak Co si říct, ty čuráku. Hanzi, Víte, co je největší prdel? Že my jsme prakticky zázeli takový čistý duše. No, rozumíš? já jsem čistá duše, no. My jsme nikdy nikomu, vole, neublížili, nikdy nikomu jsme nějak, vole, prostě, zbytečně prostě neukřivdili, nebo tohle to prostě. Byli jsme hrozně stejní a naopak bylo mnohokrát ublíženo nám. Ale o tom se nebudeme bavit. To je dobré, blbec. To byl hrozný kec, ty vole, ale dobrý. A už ty vole, už jsem jen si dej, pojď. Dej si ještě, pojď. Kámo. Žvejkej, furt jedeš. Já už nemůžu. Hanzi, co ty by si vzkázal tehdejšímu Filipovi, který ho jako vidíš poprvé po dnešku, co víš, co má za sebou, jak se vrhl na MMA a všechno, ty trapasy, vole, víš co, pády, výšiny, všechno, co zažil, co bys mu vzkázal? No. To ti vleze, ty vole. Ne, tak to, že šel Filip na MMA, to byla podle mě chyba. A bylo na hovno, že když už si vybral takovou tu cestu, tak měl u ní zůstat, jak jsi byl drsnej prostě. Jak si všechny hlásil, to byla prostě nejlepší éra a prostě to byla fakt prostě dobrá prdel, ty vole. Jako, ovlivnilo to hodně lidí, si myslím, jako víš, jako. Už to potom se Ovlivnilo to hodně lidí, tak jako i mladý kluky samozřejmě, že se jako taky dozvěděli díky tobě, jako osypať se, to je špatný, jako.
No, tak jako... Ale zase víš co, ty sypace si mluví furt, tak když je prostě někdo debil, tak si z toho vezme to špatný, když je někdo chytrý, tak si z toho vezme to dobrý. Ale když si prostě hlásil všechny ty vole, tak to byla fakt prdel, no. U toho si měl zůstat, tak si polevil ty vole, tak to bylo špatný. Takže co by byla ta rada? Ať se vrátí zpátky, vole. Teda ty vole, nohy jeho velký, ty už jsou teďko v píči, jo? Ne, jakoby, řekni přímo, co bys si řekl Filipovi, kdybys věděl, co všechno s sebou má. Můžu říct ještě tajemství, ty nikdy ještě nebyl vyřčeno. Víte, proč jsem se dřív takhle choval? Protože jsem byl strašně rozsypaný a to sypání strašně moc ovlivňovalo prostě moji psychiku. Takže zkus si to být vole na 5 věcech a uvidíš, jak se budeš chovat. Tohle to bylo fakt, to jsem nebyl vyloženě já. To jsem chtěl říct. Taky poselství. A on si toho prostě vzal moc, že jo, byl na 5 věcech, do toho ještě občas tam vyfrčel, do toho měl moc ženských, že jo. To tě sundá prostě, to tě sundá prostě. Takže ta rada? Takže ta rada je, aby už prostě nedělal píčoviny. Ne, jakoby je tady před tebou Filip před 5 rokama, co by si mu řekl, když by si věděl v budoucnosti, co všechno měl za sebou? Nerekáš jsem těch 320. Ne vole, to jsi měl naložit těch 320 právě. To jsi utrhl, protože jsi byl přetrénovaný, protože jsi byl píča, že jo. Takže bych ti řekl, vole, že jsi měl víc regenerovat, méně fetovat a měl bys být drsnej a měl si u toho zůstat u toho cvičení, píčo. Tak jo, hoši, takže Jenom žeru, vole. máte to za sebou, Kamo, šli jste 28 minut, jo. on mě rozbil jak svině. Takže jsem Filipe, nečekal, ty vole. počítej, skore. Ty vole, to jsou... Hele, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pičo, on mi Pičo, strašně to je rozbil. brutální vítězství. Jedl si Ale to 13 nečekal, ty vole. Pičo, na trpaslíko dobrý, ne, ty vole. Je to tvý filo. Ty vole, děkuji. Měl jsem pro tebe připravený dobrý trest a teď to budu muset odsrat já, ty vole. Já jsem se přijeděl let. Já jsem tak nějak na jeden na půl, abych možná ještě dal nějaký 2, no. Tak si dej. Dobře. Ty vole, to se jsou nečekal, peplý. jestli- Hanzi, jaký je trest, prosím? Takže trest je takovej, že vytáhnu jednu rybu a popleskáš mi ty vole jí održku. To je tak výborně. Já jsem to měl připravený pro tebe, protože jsem myslel, že to nedáš, ty vole. Ty jsi mi chtěl popleskat trošku něco jiného, vole. To bych tě zabil, vole. Proto mám tu rybu jenom, vole. Velikost je stejná. Takže lidi, děkuju, že jste to sledovali. Děkuju Filipovi, že to přijal a že se z toho neposral. Děkuju tady restauraci Meli, že nám udělali tady ty skvělé závětky. A mrkejte, po intru uvidíte ten trest. Jako teď ti budu fakt pleskat nějakou rybu po držce. Doufám, že máš nějakého žraloka, ty vole, nějakého obrovského, toho mečouna. Čupaj, vole, granát. Jak je to v tom, ne? Dělal jsi Asterix a Obelix? Jak se tam pleskali těma rybama, ne? Tak na to se těším. Ty vole, ne. Ty vole, on ten čurák fakt vyhrál. I am not a man, I'm a menace. It's wild, you can lie like a professor. I don't got the time to put you on a stretcher. I am your innocent reflection. I am just an icon living. I am just an icon living. Icon living. Ty krávo. Zubu, ty vole. A zuby? Teď mi kolem kousne. Ty pičo, a ty zuby. To je svině, ty vole. Tak. Tyhle, to je trest spíš pro mě, vole. Tak lidi, ještě jsem nikoho nespleskal mořským mořem. Dneska si to vyzkouším poprvé. Ty vole, kámo, to ti nezávidím, ještě jsem vyhrál, ty vole. Pičo, teď úplně obrovskou radu, že jsem vyhrál, ty vole. Sice bylo zlé, ale... To je trest snů, ty vole. Takže závětky byly hodně dobrý, ale tohle je ještě mnohem lepší. To jste si fakt jako nepředstavili ani v nejdivočejších snech. Jdeme na to?
Držíš? Tak pojď, ty máš jednu. Tak pojď ještě! Co? Je to nové, úplně mu otalo kolem hlavy a dalo mi to z druhé strany, vole. Ale pojďte do toho. Co je tohle za trest? Saku, ty piči. Horský vůz, to. No takhle zachází s jídlem. Tak, jak jsi si to užil, Pílo, počkej. Jak jsi to užil? Skvěle, ty. Ta poslední byla vynikající. A poslední byla skvělá, úplně mě pomotala a dala mi lívané z druhé strany, ne? Díky moc, dejte odběr, protože za tohle musíte, jo? A napište mi do komentu, koho máme spleskat rybou příště, jo? Díky, mějte se. To bylo z dnešní pleskaný všechno, zdár. Ty píčo. Já do to nešáhnu. Kámo, co to mohu dát? 13 závitků. Já jich dám 4. Jsem plnej. Pojď dát 13, ty vole. Co to tam kurva má za sklad? To nechápu.